že posílí toho šéfa jako prvního. Volá čelníka teda, no. Centurion Defender of Rome je hra od firmy Bits of Magic a hra vyšla v roce 1990. Je to takový předchůdce Total Waru, když se na to podíváme. Tak. Ty, já to vůbec netuším, jak to už se hraje. Region. Move region. Já je move sem, nebo na Sicílii. No, jdeme do války. Jdeme do Brans. Sifu Defense. Oni jsou nějak silnější, ty jo, mají koně. To si prohrajem. A tady už se otočili. To jízda ještě ne. Budeme tady se šefíkem. Zabili jsme šéfa. Jo. U nás je jenom jední. Vítězství. Teď si budu muset ukončit. Jo. Musím ukončit tak. Tak dáme legion posílit. Move legion. Aha. Jasně, musíme tak vědět tak. Takže teď. Legion move. Zpátky do Itálie. A teď třeba upgrade, že by to šlo. Aha. My máme vůbec kalvary. Full strength. OK.
Dáme, se podíváme jinam. Friendly. Budeme přátelský. Aha. Hledaj support. Měli se přátelé. OK. Jsou s náma bojovat, tak budu bojovat. To už se nám jenom povedlo. Tak to dáme znova. Sci-fi obranu. Ten cípne hned jako první, ten sem jede, Jouda. No nebo jom. Vše armády zdrhne. Kdo tu zůstal? No, krásný vítězství. By jsme mohli už Španělska. Ježíš, oni mají už si slony. No, tak to nevím teda. Jsme asi přehnali s tím Španělskem. No, jsme jsou mrtví, dobrý. Co otáčej. Týzdy, no, docela jako ukřiju. Aby jsme šéfa, super. Dávaj se. Na tu jednu blbou jízdu. Taky jo, jsme zničili rovnou. Pohodě. Teď půjdeme tady do Francie. Když to bylo dál, pokud se to nepletu. Když se odlečíme. Ano, galové. Já nevím, jestli mám dát něco jiného. Ještě to druhé, to jsme dělali s jízdou. Levá pravá strana silná, takže on to bude to balance líp. A soud to je na prd. Když jich je víc. Drive je več. Taky ne. Plank nemáme jízdu. Takže to si pivo obrana. Ona funguje. Že posílí toho šéfa jako prvního. U náčelníka teda, no. Půlka odejde. Když ne, to hodně zůstalo. Ta morálka je slabá. A další na té vítězství.
Jestli bych to mohl teď jako ještě. Ne. Ještě prostě kolo. To ví. Přijme je. Takže to můžu udělat ještě jednu, ne? Máme konzulár. Aha. A ten bude mít kavalérii. Druhá italská. Tenhle ten tak nemůže teda. Taky nemůže. No, tady armáda. Germánie. Agresiv. Je může jistko agresivní a Němce. Tak pojďte. Jdeme na ten náčelník, ať přijede, bych jen blízko. Někdo odešel, ale ne všichni. No, to v pohodě. Tady morálkou potom. Tak a s tou druhou taky si něco převedem. Tak má už jízdu. Ještě jsou nějaký malinký. To je nový problém. Půlka, jo, už tak malý armády zdrhla. Tak. Musíme tady na toho frajera asi. Jo, už je tady. No dělá to, co chcou. Ale to má být. All games. Jo. Ani nevím, kolik máme. Hasa. Jakýho se znamená gladiátora? Brutus.
A co jako? Jsme vyčerpali? Nemůžeme jako za ně bojovat? A co? Tak to je škoda. Tady bude armáda Makedonie. No. Uvidíme, no, mají víc jízdy než my. Jako se jí zdá, že se hned ten jich... Jo, on se nejde jako první. Chytřejší. Jaký jízdy jsme tady zpracovali? Je velitel, ten se nevěde jako Juda v první řadě. Předu. To již to byla nějaká slabá. Šefa. Tak, nul. No, budu napínavější tohle. 1400. Sakra, musíme bavit s těma lidima. Jde, bitvy za sebou. Ne, jako oni nás budou teď dělat taky je srandy, že dnešní výměna nás nepůjde. Takže to bylo úplně špatná. Mě tady zabijou výzdu určitě. A to je na dlouho. No, zabil, dobrý. Šéfík se rozhodl, že půjde na smrt. A taky tak udělal. Zase jo. Už jsme nějaký neúspěšný udělali. A tady válčím a tady nejsem pro srandu s gladiátorama. To ještě jedny zkusíme. Se. Proti komu? Publiusovi. Když už to vychází. Thank you.
Jak mám bojovat? Nevíme. A jenom chodit zeme tam, kde se kryje. Krytí máme. Já nevím, jak bojovat. Jsem zkoušel všechno. To je teda souboj. A už to mám. Tak už jdem. Oprašti ne, Ježiši. Tady mám káračku. Ten ještě víc marný než já. Taky mě praštil. A je to. Myslím, že si nezaslouží žít. Pojďme to předved. Tak. Tam je naše armáda. No nicméně já si myslím, že jako ukázku z této hry by to stačilo. Díky moc za pozornost. A zase někdy nazdár.